Lékařské nebo výživové poradenství, ale taky řada soutěží a lehčí pohybové hry. To byla tradiční akce Den seniorů v parku Kampa v Praze 1. Když se rozhledneme kolem sebe, je plně akceptovány mladšími generacemi, tak je to takové trošku mezigenerační setkání, což mě samozřejmě velmi těší. Ale je to přirozeně i ten prostor pro to, aby se seniori setkávali mezi sebou, protože velkým problémem seniorské skupině je, že zůstávají osamělí. Tohle je takový neformální prostor, kde se mohou potkat se známými i neznámými. Akce i tentokrát nabídla pestrý program. Na pódiu se vystřídali profesionální umělci s pěveckými skupinami z místních škol. Nechybělo občerstvení nebo drobné pohybové hry. Účastníci setkání si tak mohli vyzkoušet třeba stále populárnější petank nebo kriket. Akce ale především kladla důraz na prevenci, a to hned v několika oblastech. Měříme tu pro seniory krevní tlak a glykemii a potom odpoledne tady přijdou z rehabilitace, tak jim budou ukazovat základní nějaké cviky nebo radit s jejich problémy. Jsme tu kvůli seniorům v síti, to je vlastně i náš projekt, na kterém jsme spolupracovali s ministerstvem vnitra. Jde o to, že se mají bezpečně pohybovat po internetu, jsou tu různé nástrahy, jde o placení platebními kartami nebo zadávání různých hesel, klasické nástrahy podvodníků, podvodné nákupy a tak. Tenhle svátek seniorů je jednou z několika akcí, které pro obyvatele Prahy 1 vedení radnice pořádá. Městská část seniorům nabízí také výlety, plavby lodí nebo třeba vánoční koncerty a plesy. Kristýna Svobodová, Televize Praha.